Druhým soupeřem Bílých tygrů v základní skupině Ligy mistrů bylo finské TPS Turku. Domácí se svého slavnějšího rivala nezalekli. Už ve druhé minutě se zjevil před hostujícím golmanem Michal Bulíř, ale neproměnil. Skandinávci přečkali úvodní tlak a hned z první kloudné akce udeřili. Skóre otevřel Virta. Také druhé dějství se odehrávalo převážně v obraném pásmu hostí, ale domácí své šance ne a ne proměnit. Hned v úvodu zazvonila po ráně Radima Šimka v dvojnásobné přeslovce tyč. Povedený lob Jana Stránského neuznali sudí kvůli vysoké holi. Těsně před druhou přestávkou pak podržel domácí skvělý Jan Lašák. 6 minut před koncem se Tygři dočkali zaslouženého vyrovnání. Tomáš Mojžíš poslal touhle nechytatelnou bombou zápas do prodloužení. Do něho vlétli domácí jako uragán. Parádní výpad Michala Bulíře hned po guli, ale rozhodující trefu nepřinesl. A když se v závěru na druhé straně opět vyznamenal Jan Lašák, museli určit vítěze nájezdy. Tygři nejprve tahali za kratší konec lana. Na dvě finské trefy dokázal odpovědět pouze Mario Bližňák. Pak ale vyšel kouči Filipu Pešánovi tah s nasazením Romana Vila. 5 Finů v řadě dokázala vychytat tahle letní posila. Ale ani to nestačilo. Mezi domácí střelce už se zapsal jen Vladimír Svačina. Druhý bod vystřelil hostům v 8. sérii elegantně Virtanen. Bílí tygři podlehli Turku těsně 1-2.